Dobrý den. Pěvecký sbor Pavlíny Zámečníkově se v sobotu 5. října zúčastnil Mezinárodního festivalu pěveckých sborů ve Vrbně pod Pradědem. Šlo zde již o 19. ročník festivalu pěveckých sborů. Ubytování byly kuřímané na náklady pořadatele v penzionu Mnichov ve stejnojmenné místní části města Vrbna pod Pradědem. Samozřejmě nás okolí Vrbna pod Pradědem oslovilo i svým nádherným okolím, ale na nějaké výrazné toulky před festivalem nebylo pomýšlení. A tak jsme využili k malé vycházce jen krátké nedělní dopoledne před naším odjezdem. Co jsme viděli, vám představíme v obrazové koláži při vystoupení pěveckého sboru s kuřimi. Festival se uskutečnil ve zdejším společenském klubu Mír. Před zahájením festivalu všech 5 zúčastněných souborů tohoto festivalu dostalo 15 minut na vyzkoušení svého repertoáru ve zdejším sálu. Já bych se prostě postydil jít do hospody, a jít do hospody. Mezinárodní festival pěveckých sborů zahájil magistr Leoš Sekanina. S ním jsme na téma festivalu udělali rozhovor, se kterým proložíme vystoupení ostatních 4 sborů. V úvodu festivalu magistr Leoš Sekanina představil členy odborné hudební poroty, která posuzovala projev a celkové pojetí sborů. Za Unii českých pěveckých sborů bych rád přivítal paní Evu Burianovou, předsedkyni oblastního výboru. Druhou zástupkyní Unie českých pěveckých sborů je paní Marta Rozprýmová, jednatelka. Dále vítám pana Milana Chromíka, dlouholetého zbormistra ODS. A protože zborové zpívání je politická záležitost, já jen vysvětlím, že ODS je ostravský dětský zbor. Pana Chromíka možná znáte i místní, protože své dětství a mládí prožil zde ve Vrbně pod Pradědem. ODS dostal svůj název v roce 1964, takže záměna vyloučena. Dále bych rád přivítal pana zbormistra Julie Balatenka. Pan zbormistr. Nešlo však o soutěžní festival. Jejich úkolem však přece jen bylo vyhodnotit pěvecký sbor, který působil nejkompaktnějším a nejpropracovanějším dojmem. Takže byl určen ten nejlepší, ale ti ostatní už byli všichni druzí. Všechny zde přítomné pěvecké sbory přivítala starostka města Vrbna pod Pradědem inženýrka Helena Kudelová. Vážené dámy a pánové, milé děti, ráda vás jménem města vítám dnešní odpoledne tady v sále Míru, kde se scházíme při každoroční události Mezinárodního festivalu pěveckých sborů. Já jsem přesvědčena, že dnešní překrásný slunečný podzimní den mohl být velkou konkurencí, když jste se rozhodovali, jak dnešní odpoledne a podvečer strávit, hlavně zahrádkáři. Ale myslím, že tím, že jste tady, tak jste udělali moc dobře. Krásných dnů ve Vrbně pod Pradědem je hrozně moc, ale tento koncert dnešní je jenom jednou ročně. Byť tam je ta 19, ale to znamená 19 let. Já bych chtěla poděkovat pěveckému sboru města Vrbna pod Pradědem za to, že těchto 19 let krásné koncerty ve Vrbně pořádá a budu jenom držet palce příští rok ta 20, aby byla tak vydařena jako koncerty organizované naším sborem bývají.
Také bych tady ráda přivítala všechny pěvkyně a pěvce ze sboru, kteří přijeli z Jeseníku, z Krnova, z Kuřiny a také z Polska. Vítám vás všechny ve Brně a všem zde přeji krásné zážitky z dnešního koncertu, prostě krásný zbytek dnešní soboty.